nemoc není zrada. Přátelé, v hloubce srdce vás zdravím. Všichni procházíme různými cestami. A já se také setkávám ve svých sezení s mnoha příběhy. A já bych dnes chtěl mluvit o těch našich jakýchsi nemocech, a třeba, jak na ně vyzrát, jak je vidět z jiného úhlu. A samozřejmě zde prolínám nejenom své zkušenosti těla, duše a ducha, ale samozřejmě také samotné zkušenosti z mnoha sezeních, kde jsem opravdu mnoho v rámci svých sezení nazřel. A musím si říci, že skutečně každá cesta duše je výjimečná. Víte, a možná je třeba se také podívat na to, že co je vlastně ta nemoc. Zároveň bych chtěl říct, že nejen své Musíme se na tyto cesty dívat jaksi multidimenzionálně a širokospektrálně, protože musíme si uvědomit, že každá cesta je naprosto individuální a tak i každá nemoc. I když třeba onkologický pacient bude mít Stejný nádor s dalšími devíti lidmi, ale vlastně naopak, každá ta intenzita, každá ta úroveň toho bude zcela jiná. Jaký každý bude chápat, jaký každý bude vnímat, jak se k tomu vlastně postaví a tak dále. Protože každá cesta člověka je individuální. Takže, jak jsem říkal, že zde chci prolnout své zkušenosti a zároveň nadhled i ducha a zároveň i pohled jak si svých zkušeností, na kterých se dívám, na které se dívám tedy široko, spektrálně a multidimenzionálně. Jak třeba na ně vyzrát. Já bych prvotně chtěl říct, že skutečně nemoc není zrada. Je třeba se dívat na všechno mnohem hlouběji. Víte, žijeme v kultu prostě zdraví, kdy samozřejmě odmítáme jak si lékařskou pomoc, odmítáme ve své podstatě nějaké léky a tak dále. Ale musíme se podívat na to zase z více úhlu. Víte, všichni sportují a každý vystupuje v televizi nebo ve vyvdech. Já jsem zdravý, já jsem nebyl 20-30 let prostě u lékaře. Vy lidi, kteří vlastně onemocníte, si třeba za nějaké věci můžete sami. Já jsem před mnoha lety napsal několik článků o tom, jak to třeba funguje, dávám sem jiný pohled, jak si prostě podívat se, jak jsem říkal, multidimenzionálně. A samozřejmě je nám neustále předkládán ten kult zdraví, zároveň je nám zde předkládán kult toho, že špatně myslíte, nebo když třeba nějaký onkologický pacient e, ve v sí podstatě zjistí, že má nějaký nádor nebo něco takového, tak hned mu zase na druhou stránku třeba e, různý e, lidé, které naštěvují v nějaký alternativní třeba sekci, říkají, co jste špatně ve sí podstatě nebo co jsi špatně v tom životě dělala, udělal a tak dále. Zároveň musíme si říct, že i v už v dávném Egyptě prostě se pracovalo s opravou těla. Je třeba říci, že jsme vlastně substance vlastně světla tedy a pak jsme se nakondenzovali do hmoty, jo? takže než jsme ve své podstatě existovali, tak jsme byli jenom těma světelnýma a vědomím, který vlastně oblíklo jako tělo. A je třeba říct, že duše, a samozřejmě pak je ten nejvyšší duch, jakoby, to tělo je nějaký prostředek k používání cesty. Samozřejmě neříkám, že člověk cíleně v žádném případě nemá ubližovat tomu tělu, to je prostě jasný. Ale prostě to tělo musíme chápat jako zároveň taky vyšší cestu, protože všichni nejsme tady náhodou, ale jsme tady z hloubky vyšších směrů a my určitým způsobem používáme to tělo k projevu cesty. To znamená, tedy skutečně každý má tady nějaký úkol. A tím chci, ale taky samozřejmě říct, že ne zákonitě, když člověk opravdu jako onemocní nějakou, řekněme, vážnou nemocí. a pak chci tady říct, jak to vnímám ještě, co se týče té tý nemoci, že zákonice něco v životě dělal špatně. Jo? Pozor na to, není to vždycky takhle myšlený. Ještě bych chtěl říct jednu věc, pojďme se na nemoc dívat jako cestu. Já jsem to teda nazval nemoc není zrada, protože my pořád se pasujeme do role on je nemocný, ona je nemocná, Ježíš Maria, ty seš nemocný a tak dále, ale vlastně jde o to, že to je cesta. Já to i sám vnímám jako cestu, a teď záleží, jaký je tam projev. Jo? Jestli je tam samozřejmě projev ve podstatě těla, duše, ducha a jakou ve podstatě roli ta cesta ve mně hraje. Takže pojďme na úvod tedy si tady říct takovým dalším úvodu, že pojďme to nazývat cestou pojďme se hned nepojmenovávat nějakou jako nemocí, protože nemoc je něco, co je v podstatě, do čeho se jako nasublimujeme, narveme a říkáme si, jsme nemocní. Ale ve svým podstatě my jsme v cestě. A musíme si říct, že vše je cesta. A že i z jakékoliv cesty, vzniká zkušenost. A my jsme tak obrovsky přivykli k hmotě a ke svýmu tělu, že zákonitě se z každé takové cesty jaksi hroutíme. Jo? A utíkáme třeba ve podstatě před cestou přechodu, tedy vlastně zase nazývanou smrtí, ale ve podstatě jen další cestou. A někdy vehementně bojujeme s těma cestama, snažíme se ve podstatě sami sebe obvinovat, co vše jsem dělala, či jsem udělal špatně, ale ve výsledku to tak být vůbec nemusí. Může zde být prožitek, samotný prožitek vesí podstatě té cesty. A někdy skutečně stačí, aby jsme v nějakém měřítku se na to nedívali jako na nemoc, ale jako na nějaký další prostředek, na další vývoj, vesí podstatě s jakoukoliv cestou, tedy s jakýmkoliv přechodem. To znamená, pořád je to cesta a pořád je to vývoj. Chci tím teda ale ještě říct, abych se vrátil k tomu, že nemoc musí být základem toho, že člověk, který náhle onemocní něčím třeba i závažným, teda zase nemoc se rovná cesta, pojďme na to nahlížet jako cesta, neznamená ale, že tě něco v tom životě dělal špatně, mohl žít naprosto skvělý a dobrý život, neudělal ve své podstatě nic zlého ve své cestě, ale může to být jeho další vývojová složka, protože můžeme si říct, nejenom že to tělo má svůj tikot ve své podstatě času, ale nejde zde kolikrát jenom o samotnou aktuální cestu osobnosti. Nejde zde jenom o samotnou ve podstatě myšlenku aktuální cesty. Nejde zde jenom o tuto tělesnou schránku, ale zde jde tedy o vyšší vývoj a přijímat další cesty a smrt, protože přicházíme i odcházíme. A než jsme přišli, tak jsme vlastně prodělali jakousi taky smrt přetransformovanou do hmoty, ale za to byla jenom cesta. A naopak je to zase jenom cesta. Takže i ta nemoc je zase v podstatě jenom cesta. Ale chtěl bych zde říci, že nenechte si někdy podsouvat opravdu, víte, kteří jste skutečně něčím takovým onemocněli, čímkoliv, zase získali jste cestu, takže jste zákonitě něco udělali špatně. Mohli jste prožít báječný život, plný štěstí, naplnění a skutečně celého rozsahu. Ale prostě. Jak se vyvíjíme, a nejde zde jenom o aktuální cestu, o aktuální tělo, o aktuální myšlenky, o aktuální osobnost, postupujeme vlastně v tom dál. Jenomže my jsme to jako pojmenovali jako nemoc v našich životech a vlastně je to nějaký strašák. My se tím strašíme, že to je něco, co musíme zákonitě vypudit, s čím musíme ve svým podstatě bojovat. Protože je to strašák. Vlastně je, ježíšmaré, já jsem nemocný, nebo já jsem nemocný, nebo bylo mi sděleno uh, tohle a, a tohle. Ale když se na to podíváme, je to cesta, protože mnoho z vás v životě prožilo spousty traumat, ze kterých jste se taky dostali a jsou to vztahy. A jsou to sami samozřejmě nějaké matrixové věci, kdy jste třeba podnikali, stali se vám třeba nepovedlo se to, a přesto, te, přesto jste museli zvládnout tu cestu. Takže i to byla samotná cesta, ale samozřejmě, tím, jak pak přichází jak si ohrožení na těle a nikdo nám sdělí nějakou diagnózu, okamžitě vlastně dostáváme jako tu nálepku toho člověka nemocného. A vidíme to všechno jinak. Přesto je to ale jenom samotná cesta, která nás vede dál, ať bude jakkoliv brána. Takže to je jedna věc. Druhá věc je taková, že vlastně takový ten kult zdraví, jenom pojďme s vitamíny a vracím se i vlastně trošku, propoju to na začátek, e, jsem zdravá, nebyla jsem u lékaře několik let, nebo nebyl jsem, Ježíš Maria, ty, se, ty žiješ špatný život, e, ty seš vlastně, Vesí v podstatě stále nemocnej, že mně přijde, že někdy je to taková ortodoxe, jakože obvinujeme neustále ty, jako kdyby nemocní, tedy rovnáset ty, kteří cestují v jiném rozlišení, v jiném vesí v podstatě rozměru, A my jsme jako kdyby ty zdraví. A ve své podstatě my žijeme ten život jako nejlíp, my ho nejlíp ve své podstatě známe, a ty si za všechny nemoci ve své podstatě můžeš. Jo, není to úplně ale tak, takže já bych takový ten kult toho, že je nikdo nemocný a zároveň nemůže být třeba, řeknu, vysokým duchovním učitelem, nebo ve své podstatě nemůže třeba předávat energii samotným lidem. To vůbec není zcela pravda, protože už v dávných věkách třeba nikdo neměl dvě nohy, dvě ruce, třeba a jiný další věci, třeba byl slepý a přesto předával tak vysoký duchovní dary, že že Vesí v podstatě předával v uvozovkách více, než ten v uvozovkách, který byl zdravý. Jo, my všechno jako dáme, kdo není zdravý, kdo jako na tom není vesí v podstatě dobře, ten si za všechno může a nemůže dostávat dary a, a, a tak dále. Takže chtěl bych říct, že. I ten samotný zdravý člověk někdy může sám e, dorazit, Bůh mu hnej za to, že je stále zdravý celý život a že třeba nemusí naštěvovat lékaře, ale zase bych nešel úplně do toho ortodoxního, že nikdo je nemocný, Ježíš Maria, ty chodíš k lékaři. Je spoustu kvalitních, dobrých lékařů, který už se dneska taky umějí dívat, na spoustu věcí, na které souvisejí právě s psychikou, a tak dále. A někdy prostě opravení kolené a různých dalších věcí e, využije v podstatě v té cestě dál. A to už jsme říkali, že už se vlastně ty operace dělaly dávno v dálním Egyptě a opravujeme nějakým způsobem ten skelet. A samozřejmě žijeme dnešním v životě v takovém urychleném procesu, takže tam se projektuje obrovsky moc jako věcí, takže opravdu každá ta duše je individuální a každý vlastně člověk je individuální a každá ta cesta, která se objeví v tom člověku, je vlastně individuální, když jí má třeba tisíc lidí, je tam vlastně ta individualita, a zároveň bych zase nešel opravdu do ortodoxe, my jsme ty nejlepší, my jsme ty zdraví, vy nemocní, vy jste ty jako ve podstatě, který si za to můžete. Jo? Naopak, každý je speciální, každý je specifický a každý nese tu cestu. Jo? Zase ten zdravý může prožívat úplně něco jiného a ten, koho naše vyšší světy a tak dále naštěvou křížkem může prožívat mnohem jak si zase duchovnější jak bych to řekl dary, než ten člověk, který žije ve štěstí. Nejenom ve zdraví a ve štěstí kvete duchovní jako poznání, jo? protože i někdy cesta jak si, jak ji říkáme, nemoc nám přináší určitý zastavení, pochopení a někdy to vyzrání, jak já ve svým říkám, že když tomu nepodlehneme a jenom se nepasujeme do toho člověka, jsem nemocná, jsem nemocnej, tedy, že to tak nepojmenujeme, ale že se na to díváme jaksi v neutralitě, že se na to díváme Vesí podstatě jako na cestu, na cestu vývoje, protože to znamená, my máme nějaké hraniční body, to znamená příchod, to je jedna ta část, kdy se zrodíme, vesí podstatě, ale samozřejmě získáváme tu osobnost, totožňujeme se vesí podstatě s tím tělem. A pak je, kdyby ta hraniční další a tím je vesí podstatě ta smrt a tu vesí podstatě bereme jako kdyby taky cestu. A spoustu lidí třeba zase na druhou stránku si říká, někdo právě získá nějakou třeba náročnější cestu a a neustále i opakuje, prosím tě, to bude dobrý, všechno bude dobrý, neboj se, to zvládneš, to bude dobrý a tak dále. A možná je to i na druhou stránku nepřijímání té další cesty, že my se ve v podstatě enormně stotožňujeme s tou osobností, tou cestou, a zákonitě vlastně jenom říkáme, ať tady seš, je to pro tebe to nejlepší, je to pro tebe to dobrý, ale třeba už ta cesta vede k tomu přechodu a my máme vůbec třeba dojít uh, k úplně jiným k smířením. Máme třeba umět přijímat tedy smrt, tedy rovná se zase další cestu, protože když se na to podíváte, je to jenom cesta a my jenom nějak pojmenováváme, my jenom nějak říkáme. Jo, ale pořád je to vlastně kontinuální souvislá cesta. My přicházíme, jak si jako odcházíme, ale jsou to jenom jiný, jiný jakoby frekvence, kde vlastně se vynoříme na tenhle svět a jako se z něj zase znoříme, jako ve v podstatě vynoříme zase úplně někde jinde a jako kdyby vlastně to běží. Takže je všechno ve v podstatě jedna velká cesta s nějakýma stěžejníma bodama. Takže někdy právě třeba ty cesty, a co v jakýkoliv, přináší nějakou hloubku. A teď samozřejmě víme sami, že někdy někdo má tak závažnou, řekněme, tu cestu a přesto se z ní dostane a je to s životem neslučitelný, protože i samotná medicína zná v podstatě absolutní samouzdravovací proces a zase třeba ten konkrétně ten člověk se měl z toho dostat a teď vlastně jenom říká, víte, já jsem se z toho dostala a teď, a teď, teď ve svý podstatě vám budu říkat, jak vy se ve svý podstatě z toho máte dostat. A to je taky ve podstatě u nich, protože třeba 10 uh, lidí z těch tisíce se z toho dostane a třeba jako kdyby těch 200, z toho tisíce a tak dále, prostě různě uh, těch 980 nebo koliv vlastně mm, uh, bude dál v té cestě. To znamená, budou třeba ve své podstatě enormně se soustředit jenom na to, jak se z toho dostat, ale cíl té cesty nebo uvědomění té cesty může být něco úplně jiného. Já chci říct, že jsem extrémně šťastná bytost naplněná, že v mém životě se přesně děje všechno, co se děje. A někdy i samotné vyšší světy, samotná duše a samozřejmě i ten nejvyšší duch si vybírá jako zkušenost třeba i další nástavbu další cesty. To znamená, zase my je třeba pojmenováváme nemoc, ale ve svým podstatě to, ten člověk, který ji třeba sám získává, je hodně vysoko ve v podstatě vyspělej, tak ji chápe a vnímá úplně jinak, protože zase uh, Nepřilnává tolik té osobnosti, nepřilnává jenom k svým osobním myšlenkám, ale chápe svoji cestu vývoje jako něco, kam to posouvám, kam posouvám tu cestu. To znamená, někdy prostě naše cesty jsou tak abnormálně naplněný a šťastný, že ta duše si třeba vybere zase nějakou další vlastně nástavbu a posunuje se ve v podstatě v tom vývoji dál. A zase záleží, jak to ve v podstatě chápete. Samozřejmě záleží, kdo v jakém nastavení je. Takže já bych chtěl říct, že Někdy skutečně ta nemoc je samotnou cestou, ale neznamená to, že já tady říkám, že se máte jí odevzdat a být na, naopak pasivní a tak dále. Naopak, to přijmout jako cestu, jako nějakou vývojovou linku. Zároveň taky znám ze svých, že zároveň nepřesvědčovat každýho o tom, že to je zákonitě dobrý, že to bude úplně to nejlepší, ale skutečně se bavit s tím člověkem o té cestě. Já neříkám, že to je jednoduchý. Každý člověk se nachází na určitý vývojový stupni, stupni a je ochotena, schopen nebo schopna přijímat nějaký informace, nějaký ne. Ale to, že budu jenom říkat ve si podstatě, to je dobrý, tak vlastně znamená, že já v určitý fázi nepřijímám nějakou cestu toho člověka, kam ve v podstatě kráčí a místo, aby jsme skutečně pochopili ten rozsah té cesty, tak ve v podstatě se jenom zabýváme, jak to vyléčit, jak to vyřešit a tak dále. A třeba už jak si není možnost. Já spíš ještě vnímám jednu věc tady, že opravdu se na to nacítit a vnímat sebe, sebe, sebe samotný jako skutečně tu univerzální bytost, multidimenzionální bytost a umět se na všechno dívat jako hluboce. Mluvím ze své zkušenosti, protože jsem opravdu prošel v životě Mnoha věcmi a vím, že jsem ten badatel a zkoumám vlastně z rozsahu množství jako svých životů, kam to jde posunout a z jakého úhlu já můžu vnímat lásku. Takže znamená nemoc, rovná se cesta, může znamenat i obrovský samotný vývin v té cestě a samozřejmě tam se může stát i vlastně to, tam někdy jsou právě ty klíče, že když někdy to opravdu jako pochopím vlastně správně, najednou třeba neboju, ale pochopím ve své podstatě ty souvislosti a zároveň nehledám jenom, že jsem dělala, dělal něco špatně, protože spoustu lidí, který třeba opravdu získali nějakou tuhle cestu, žili úplně bravurní ve svý podstatě život a přichází to úplně z nějakého jiného rozměru. Úplně vidím kolikrát, jak pracuju s těma lidma, jak s každým úplně jiný frekvenc jako kdyby přichází s každým člověkem jiný frekvence přicházejí jiný druhy ve svým podstatě energie a uvědomění. Takže e, vlastně ten člověk nakonec se z toho může dostat, protože on to pochopí na, jak, na jakýsi jako jiný úrovni a dojde k naprosto k nějakému samouzdravení, aniž by ve své podstatě nakonec úplně jenom se nechal vymýšlet všechny různé preparáty a tak dále. To znamená, zase neříkám, že nevyuží, nevyužít nějakou medicínskou cestu, použít jako alternativní cestu a tak dále. Těch možností jako kdyby spoustu. Každý přijímáme tu cestu jinak, proto chci říct, že opravdu bude milion duší, třeba řekněme těl, taky ze stejnou diagnózu a úplně to bude úplně v těch milionech, bude úplně to naprosto jiný, protože každý je opravdu specifický, každá duše je specifická, každá ta osobnost je specifická. Ale chci tím říct, že tam je práce toho světla najednou, když já skutečně pochopím, proč to třeba přišlo a i právě třeba proto, že jsem byla ta nejšťastnější bytost na světě a nic jsem ve svým podstatě neudělal, neudělal, a jsem pořád ještě v nějakým nevědomí, tak je třeba se na to nacítit a navnímat a pak může spontánně dojít úplně k nějakým věcem, který by jsme vůbec ani nepochopili. Tím chci říct, že já si třeba v mnoha cestách vybírám opravdu různé lekce ze všech stran, protože vlastně rád to zkoumám. Zkoumám rád ty cesty vlastně i sám na sobě v mnoha případech, protože ty zkušenosti ve své podstatě se přelévají do duše a duše, když se přesouvá napříč ve své podstatě životy. Tak ona sama ve podstatě má to, to otisklí a spoustu lidí se třeba v těch nemocech, cestách, jak jsem říkal, zlobí, e, zažívá prostě zlobu, za co si to zasloužím a tak dále. A to úplně taky není někdy ten správný přístup. Za druhý pak e, zase ty zdraví říkají: Hele, to si za to můžeš sám. Samozřejmě, těch faktorů někdo ne, jí, žije nezdravý život, ale zase říkám: Můžeme ho soudit na základě toho, že někdo žije zdravě, že ten který ho nežil, je lepší než ten druhý, jo, nebo ty se zpřejídal. Jako tam těch faktorů, hlavně nevynášet vůbec žádný soudy, hlavně nejet takový ten kult, prosím vás, jako vy jste ty nemocný, my jsme ty zdravými nikdy nechodíme k lékaři, protože vy si za to můžete, to je opravdu jako úplně nedobrý. A druhá vlastně věc je, a už jsem kdysi napsal ty články, že skutečně cesta zase, rozumíte mi, co tím myslím, skutečně může naštívit i tu nejvyšší ve v podstatě bytost světla, která ve v podstatě tady na té zemi je, jo, protože zase to tělo je jenom forma zkušeností a nikdo může díky nemoci být třeba stlaš, obrovský tedy cestě, obrovský zlej, může se v něm ještě projevit vlastně to, co ve v podstatě se v něm v tom zdraví neprojevilo, nebo opravdu to je zkouška, že on nakonec zahořkne a tak dále, protože když se máme ve všech případech dobře, nic nám nehrozí, jsme šťastní, všechno máme, jsme zdraví, tak kolikrát, já neříkám, uh, to neznamená, že když nezažijeme ten, tu druhou stranu, že tam se někdy vynoří skutečně důkazy i o tom, jaký jsme a že třeba ve finále se začneme enormně zlobit a enormně budeme projevovat hořkost a tak dále. A to může být jedna z těch dalších zkoušek. Musíme umět přijímat to, že uh, tělo je, znovu říkám, biochemický vlastně stroj, skvělej, dokonalej, nádherný, je skvělý tady prožívat ten život, ale samozřejmě je to nějaká forma, skrze kterou dostáváme ty zkušenosti. Chci říct, že vše má ještě větší rosa. V tom je právě ta cesta, ty duše, ducha, že to není právě jenom ta aktuální osobna současná, kterou žijeme. Že to není jenom ta jedna věc. Znovu říkám, že to není jenom ta aktuální osoba. Že to není jenom tenhle současný příběh. Že to není jenom ta myšlenka ty myšlenky, které se stotožňují s touhle realitou. Že to není jenom to aktuální tělo, ale že to je skutečně jaksi. Uh, Velké prohlídnutí. Měli bychom umět tyto cesty skutečně prohlížet. Samozřejmě, žijeme ve světě i množství chemických látek, toxických je na, naš, je na tu naší tělesnou stránku vyvíjený, taky nějaký tlak, jo, a tak dále. Takže tam těch rozsahů těch cest je množství. Ale spíš jsem chtěl říct, že ať to přichází z jakýhokoliv rozsahu, protože tohle by se dalo rozebírat asi do nekonečna, ale e, abyste nešli jaksi do toho zarmocení. Zároveň samozřejmě, kdo se třeba celý ten život, e, jak se vždycky říká třeba o rakovinách a tak dále, je to byl... To, Ježíš to si něco dělal špatně, nebo uh, to si byl vlastně ve své podstatě zlej člověk a tak dále, um, nebo si něco špatného vykonal. Ano, můžou tam být nějaké věci, když jdu dlouhodobě třeba proti sobě, uh, nebo skutečně vykonávám nějaké věci, že to tam může být nějakým způsobem vyprojektování, ale zase není to skutečně zákonitost. I vlastně uh, rakovina prostě je vlastně světlo, cesta dál, to znamená, může to i náruč vyšších světů, jak třeba tu duši ve podstatě posunout dál. Takže zase se nedívat. Každá nemoc, rovná se cesta, vlastně nám přináší něco. Takže zákonitě být zdravý je skvělý, naprosto, ale zase ve své podstatě nedívejme se na nemocní lidi jako na něco, co je vlastně, že si vždycky za všechno můžou nebo že to mají za nějaký tresty a tak dále. Může to být samozřejmě nějaká součást té cesty, ale znám ze svých sezení, že to bylo spoustu skvělých lidí a že tam byla úplně jiná nástavba než, než samotná ve v podstatě nějaká, nějaká cesta utrpení. Chtěl bych ještě říci, že jít za to, vždycky jsem šel i v těch sezeních, ale samozřejmě i sám ve své cestě, v mnoha cestách, v mnoha životech, protože já si toho obrovsky rád nakládám a to mě dělá ve výsledku uh, toho šťastného života, protože k čemu by byl můj život, kdybych si duše, jako duše neskoušel mnoho různých, různých směrů a vysíl jak tělesných, tak duševních a duchovních, uh, kdybych třeba právě nemohl pochopit, protože pak můžu ve výsledku enormně chápat ty lidi a já skutečně, jak mě znáte... Uh, jsem spíše badatel a opravdu to zkouším, protože spíš sebe nevnímám jako osobnost, ale skutečně jako duše a ve svý podstatě spíš už jsem tím duchem, který nějakým způsobem používá ten, to tělo k, tém, k tomu růstu, k těm zkušenostem a to je ve svý podstatě osvobozující. A já jsem vždycky říkal, bože, kdyby mě naštívil čímkoliv, budu všechno přijímat, protože to je to štěstí, to je láska. A jsem více už v této cestě duchem než tělem. A právě proto i v těch sezeních se dokážu dívat více tím duchem na ty věci, že má všechno velký prohlédnutí a že okamžitě, když nám někdo oznámí nějakou diagnózu, tak se zarmucujeme, trápíme, já to chápu, že se to člověk vlastně zpracovává a tak dále. A zase je tam různých zase pohledů, ale ve své podstatě, pokud dokážeme více jako vidět, tak ono někdy ta cesta samozřejmě úplně může nabrat uh, úplně jiný rozměr. Takže hlavně berte nemoc jako cestu a neberte si to jako, že já jsem nemocný nebo jsem nemocný, ale jsem na cestě. To je, to je zákon ve vesí podstatě, Jste na cestě. A i tahle cesta má svoji další vlastně vývojovou složku. Takže někdy a zároveň i ta cesta nám, jak si říká třeba, protože většinou těch lidí uh, trpí, jak si, že přejdou nikam dál, to znamená zemřít, v podstatě zase já říkám další cesta, protože ve výsledku neumíráme, jenom se přesouváme, tak někdy, když přichází jakokoliv nějaká ta diagnóza, tak ve svý poci znamená, že my jak si možná v ten moment umíráme, jak si umíráme, protože nám to pracuje mentálně a tak dále, ale možná proto, abychom se ve výsledku skutečně našli, protože ta cesta je vlastně obrovská láska. Ona nás může vyvíc z vlastních spárů, pochopení, víc virů zároveň třeba zase změnit něco v životě, anebo opravdu už nás to má doprovodit v té cestě ve výsledku nic neodmítat. A zároveň, si máme skvělý zase lékaře a zase, zároveň i ty Alternativní věci, tak to ve podstatě použít, ale zároveň vnímat sebe, skutečně, co chcete, protože my jsme strujci ve podstatě všeho a, a tak dále. Vidím víc, jako že uh, žít zítra je pozdní příběh, žijeme dneska. A když nám dneska někdo něco sdělí, tak uh, opravdu uh, to neznamená, že naše cesta končí. Ne, je to, je to něco, co pokračuje dál a my tím můžeme získat zase obrovský štěstí, obrovský podhledy, nadhledy a někdy se musíme jaksi z té hmoty posunout dál. Takže chci říct, že ta cesta jakákoliv je v nás samotných další vývoj. Znám to z mnoha svých cest, znám to z mnoha svých sezení. Znám spoustu i ze svých sezení skvělých i prostě vystoupení z těchto cest a záleží, jak se na to díváme, někdo v nich ustrne, ale nic se nemění, ve svým podstatě nic se nemění. Někdo nám něco oznámil a my jsme dál v té cestě. To znamená, nedělejme skutečně, že nemoc je nemocná. My se pojmenujeme tím, že jsme nemocní a ve svým podstatě se úplně do toho Posouváme, pro mě nemoc není nemocí je to cesta. Je to vývoj, je to další vývojová linka v našich životech. A samozřejmě nemůžu tady individuálně mluvit e, o každém, ale chci říct, že je tolik cest a s každou duší, s každým tělem se v podstatě e, pracuje naprosto individuálně. Ale mý poselství je, že nemoc není zrada. Tím chci říct. Je to cesta. Je to cesta, která nás ale nezrazuje. Nezrazuje ve své podstatě náš život. Nezrazuje uh, naše přátelé. Nezrazuje naší rodinu. Je to nějaký vývoj. My tou cestou můžeme zase rodinu stmelit. My tím vývojem si můžeme něco uvědomit a může to naprosto přirozenou cestou odejít. Nebo prostě dozískáváme delší čas, kratší, nebo skutečně přecházíme a tak dále nebo skutečně i ty nejšťastnější bytosti, i ty nejduchovnější, taky to znám ze svých sezení, i ty nejduchovnější lidi můžou procházet touto cestou. A neznamená to, že by ten člověk třeba, jak se říká, Ježíš, on léčil mnoho takhle lidí, on si to přenes na sebe. Ano, může to být nějaký, protože pracujeme s energiemi, ale nemusí to být zase každý těch každý ten případ, že nebo řekneme Ježíš Mare, on pomáhá lidem, on už si, on si to odnes od nich to může to tak být, nemusí to tak být. Naopak prostě on získává upgrade, vlastně i nějaká diagnóza, cesta, jak to řeknu, může být vlastně pro toho samotního člověka, duchovního učitele vlastně upgrade ve své podstatě dál. A to, že odejde třeba z tohohle cesta, neznamená, že by udělal něco špatného, přichází pro něj další vývojová linka. Takže chci říct, že... A zároveň i pochopit ty lidi, třeba i ty druzí, připravit se na obě dvě strany. To je, když vám řekne někdo, prosím tě, jako nepřivolávej si něco nebo něco. Určitý věci si jdou přivolat, určitý věci si nejdou přivolat. A někdy si ten člověk řekne, jo, připravuju se na obě dvě varianty. A někdo mu řekne, ale, ale ty ve v podstatě si tam přivoláš. To není vůbec pravda, protože ten člověk, pokud je vyspělej duchovně, tak si zpracuje v obě dvě uh, tyto tyto stránky prostě chápe je na nějaký multidimenzionální úrovni a já teda, ať už jsem namluvil spoustu na mých stránkách, jsem si nejenom v tomhle životě prošel spoustu jako cestama a jsem víc naplněný, šťastný, přenádherně žijící, bytost, užívám si cestu a vlastně používám to tělo Právě práci ducha ze všech stran. A myslím, že i v té ezoterice a někdy právě v tom duchonu jsou zbytečně ty nemoci, a já zase řeknu cesty, zbytečně moc mantrovaný, jo? že za každou nemocí se hledá vždycky nějaká jako příčina, nejlepší ty špatný, jako ve podstatě ty příčiny, ale oni můžou být i velice pozitivní, jo? to znamená, že možná se na to lidi dívá, že i ty samotní nějaký učitelé se bojí samotný svý vlastní smrti a pak sami vyhledávají ve podstatě jako i, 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 ty, i ty lékaře. Tím, tím myslím jako v tom smyslu, že za každou takovouhle cestou nemusí být zákonice, něco špatného. Je to nějaká volba, může to být upgrade, může to být posun, může to být vývoj, může to být zastavení. Teď nechci říct, že to je i trest, ale zároveň to může být i něco, co nás vlastně ve svým má vyvíc třeba z toho, co děláme v životě špatného. Ale mně přijde, že že to je vlastně uh, ve své podstatě ty, ty diagnózy a různý takové tyhle ty, uh, náročnější cesty, uh, že jsou úplně jako démonizovaný, jo? že vlastně ve své podstatě Ježíš Marie, ona to dostala, on to dostal a vytváříme jakýsi démony. Uh, a taky to se dělá hodně v té ezoterice, je to něco špatného, podívej se, ona, no jo, to má za to a tak dále. Ale ve své podstatě to tak není. Uh, těch pohledů je prostě skutečně miliony a vlastně jsme na cestě. I to tělo samotné je na cestě a takže znovu chci říct, nemoc není zrada, je to cesta, ke který by každý člověk měl naprosto individuálně přistupovat. Ne, to určitě demonizovat, hlavně i v rámci vůbec nějakého to ezoterického světa, protože je to vývojová nějaká linka, je to cesta. A záleží, jak to vnímáte. Já jsem to v mnoha sezeních, ale mnohokrát i, i na sobě, že to jsou někdy vlastně jenom zkoušky i z třeba toho ducha, že vy to ve podstatě jako nějakým způsobem prožíváte, ale vlastně prožijete to tak silně, že to není potřeba, abyste to v tom životě třeba potřebovali nebo zas to potřebujete proto, abyste odešli a nebo vlastně to vnímáte špatně, protože se třeba zahořknete. Takže tam, jak jsem říkal, tam těch voleb je hodně, ale pro Boha... Zároveň všichni mají právo na cestu, jak ty zdraví, tak nemocní. A říkám, je teď kult jenom zdravího těla, spousty vitamínu a jsme nejlepší jenom tak. Ale zároveň někdo prostě skutečně i do té cesty přichází. Už na začátku, třeba tou cestou, už od dětství, je tam zase třeba jiná příčina, anebo během té cesty se mu ve svým podstatě něco stane, ale neznamená to, že je jako míň a že za něco třeba v té cestě mohl. Já bych opravdu tohle nedemonizoval. A umím se na to dívat více skutečně multidimenzionálně. A skutečně, e, opravdu se nepasujme, že jenom e, nemoc je nemoc, ale pojďme se na to dívat jako na cestu a že zároveň zase zdraví e, je ten kult mít ty nejlepší ve v podstatě těla. Ale, jak jsem znovu řekl, neznamená to, že takový třeba člověk e, samozřejmě v určitý fázi toho těla prožije kvalitnější určitě život, ale taky ne, protože znám spoustu, tak lidí, kteří si zase třeba toho úplně nechci říct neváží, nebo jsou tak obsedantní ve svým podstatě tím zdravím, že vlastně ve svým podstatě jenom vidějí sami sebe v tom zdraví a přesvědčují o tom druhý, jak ty druhý za to jako můžou, nebo, když třeba znám lidi třeba konkrétně z nějakých docela i velkých duchovních cest, který třeba vidějí třeba druhýho člověka, který třeba může mít nějakou náročnější tu cestu, eh, diagnózu a ve podstatě sami desítky let meditují, budou mluvit ve svým podstatě o reinkarnaci a budou vám tvrdit eh, tomu člověku hlavně neboj se, bude to dobrý, jo. Ale oni vlastně sami nepochopili ve svým podstatě tu cestu, takže možná oni sami se vyrovnávají a bojí se vlastně toho, že. Eh, ve své podstatě ten člověk odejde a nejsou schopni přijmout ve své podstatě tu jeho cestu. Co znamená, co je dobrý? Co znamená, že ten člověk tady zůstane je dobrý? A nebo že vlastně odchází je jako něco špatného? My jenom procházíme, musíme si uvědomit, že my jsme na cestě, kterou procházíme. My v ní nezůstáváme, my procházíme. Tím pádem se mění různý tyhle ty cesty. Tak já bych si přál, aby Opravdu jsme se na to dívali ze všech úhlů, ze všech zdrojů, ze všech multidimenzionálních e, stavů. E, I mluvím k vám opravdu jako ten badatel nejenom ze svých cest, ale opravdu z cest i z mnoha sezeních a to opravdu těch cest náročných jsem za posledních 20 let opravdu se mohl nazřít jako opravdu mnoho. A samozřejmě člověk i ta duše, ten duch vesí. podstatě si i sám zkouší během té své cesty. Já rád tu cestu posouvám a vždycky rád i vnímám to, jak já na určité věci ve své cestě budu reagovat. To neznamená, že ve svý podstatě uh, předáváte rady druhým, ale já miluju a to naprosto miluju z celého srdce, uh, když ve v podstatě si to spoustu těch uh, věcí a cech uh, v sám, v sobě, ve svým podstatě ošahá, protože my vnímám tu cestu nejenom jako tu jednotnou, aktuální, ale jako širokospektrální dílo ducha, který prochází samotnými cestami života a já rád ty cesty posouvám ve všech směrech. Takže pro mě je všechno cesta. Přijímejte ve svém životě e, své zkoušky cesty. Zároveň se skutečně jenom nestotožňujte, že někdo vám řekl, že to je takhle a takhle, že ty jsi něco nebo něco, nebo já jsem byla a tak dále, ale opravdu je tady mnohem větší rozsah všech těchto těch cest ale hlavně jsme na cestě a všechno je cesta. Miluju vás, hloubce duše, a miluju ten život a je to krásný. Rád ty cesty posouvám a procházíme jimi a já jsem moc rád, že tady procházím s váma. Krásnou cestu životem jsme na cestě. Ahoj!